Tak my jsme představili dva plány koalice Pirátů a Starostů. Budoucnost bez zadlužování, kde řešíme i tu příjmovou stránku rozpočtu. Tím, jak dostat lidi, více lidí na trh práce, tím, jak skutečně nastartovat ekonomiku, ale i důslednou kontrolou ohlídat ty různé daňové optimalizace na hraně zákona, transfer pricing. Důslednou kontrolou veřejných zakázek ušetříte 50 miliard. Digitalizace šetří 3% HDP. My jsme ten náš plán předložili ekonomům předtím v České republice a i ti potvrdili, že tento plán je realizovatelný bez nutnosti zvyšování daní. A já musím říct, že důležité je i investovat, ale tam se nemůžeme spoléhat na ten stát jako takový. Máme zde evropské peníze, máme zde peníze soukromých investorů a opět jsme představili plán bilion pro Českou republiku nebo bilion pro budoucnost na 4 roky, kde jsou ty oblasti nutných investic. Ať je to vzdělání, budování infrastruktury, silnice, přípojky na internet a další. Takže ten náš plán je ufinancovatelný. Děkuji, přesně minuta.